Herečka Jana Krausová a zpěvačka Marta Jandová milují psy. A tak jim jejich početné smečky připraví nejednu horkou chvilku. A přesně to se dá říct i o bulváru. Nerozumíte? Tak se podívejte. Marta Jandová se svojí smečkou a Jana Krausová se svým nejnovějším přírůstkem do rodiny Terezou si zašli na nákupy módních vychytávek pro své čtyřnohé mazlíčky. Já jsem chtěla jako psa, který není gaučák, takže loveckýho psa, v nějaký rozumný velikosti, aby si mohl cestovat, tak proto vlastně ona je taková jediná malá rasa, která je tak sportovní. Že se mi hrozně líbí, já jsem taky hrozně aktivní a potřebuju psa, který po dvou krocích si lehne a bude dělat jako, že chce domů a že má hlad, ale naopak, který mě bude ještě jako nakopávat víc k těm procházkám. Jana Krausová má psu hned několik, jednoho dokonce vzala synovi Davidovi. Ten jí vodil do studia a ona by byla hluchá, takže to jsem neriskovala. Tak jsem říkala, tak mi dej. Jako správná panička i Jana Krausová se snaží, aby její psi poslouchali. Hlavně tady ta krasavice. Já jsem jí začala cvičit a ona se strašně rychle takový ty základní povely naučila, jako ke mně a k noze, sedni, zůstaň, to už jako ovládá docela. Trochu se ale asi neovládá její přítel Karel Roden. Ten podle deníku Blesk měl údajně napadnout jejich fotografa. Tak to nebylo napadení teda Karla toho fotografa, to bylo celá obráceně, protože on ho ohrožoval, že jo, on mu prostě ho fotil úplně na blízko, že mu strkal objektiv do obličeje, couval před náma, porazil tam paní na zem a to jako bylo od něj, on ohrožoval jeho nějaký jako vůbec soukromí, že jo, a lezl mu do toho a Karel ho prosil, říkal, nedělej to, nedělejte to, já nechci fotit a on říkal, já si můžu dělat, co chci, no tak to nemůže, že jo, jestli má monokl od toho foťáku, ale prostě Karel do něj pak vrazil, šel před ním a on couval a hlavně mu rval ten objektiv do obliče, že jo. Ani druhá z dam to nemá poslední dobou s bulvárními novináři jednoduché. Fotografové z časopisu Super Spy totiž vyfotili, jak se líbá se zpěvákem Markem Ztraceným. Okamžitě se tak vyrojily spekulace, že je tady nový milenecký pár. Já mám pocit, že podle médií chodím každý dva měsíce s někým jiným. S někým nechodím, mám psy a svoji práci zatím. Lenka Špilarová, Televize Prima.